No, on se uráží sám. Dobrý kolo. To je jedno. Já se snad nedostal na tu papku a jsem viděl, že to nepropotí tu díru. Já se ne. 9-7 jste vedli, no, je to škoda. Chybí jeden bod vždycky, no. Hezky máte! Parádě! Pojďme, dáme. Hezky Máťo. No, dobře, oni jsou dobrý ten žárek, já jsem radši chtěl hrát proti tomu Zajčovu. To jsem myslel, že je třeba. Oni jsou dobrý. Teď toho znám, to jezdí Plachina, 16. Jo, tak to je takový tahoun, no. Kapitán, to je nejlepší. Tam je nějaký, no, ten je nějaký novej, tam vzadu. Ale nevím, teď jsem hrával taky. Hezký vy. Vypadá jak za groškudle, že? Ale ty vole... Hladínek má víš, Když se schoval za tu tyčku, ale z druhého ale... 60 kg s bokama, ale... A to bombu jako umí, vole. Dobrý, Pojď, nevadí, jde, no. Nahrávka vládne. Ty dvakrát zvolil Lukáš. Pohlídáš si ty tajmy, jo? Čau, Jušo. Čau. Hezky máte. My jsme si trošku nahráli, to s tím musíme, ne? Myslím, že ne. Ne. Paráda. Ne. Já si myslím, že spíš bojovali s těma přímama, jako tam bylo to Ten první, co mu dával tam ten balón, on tam úplně vytlačil. A to říkal, že půjde do dopad. Ale jako to šlo tu si ven. No, ale on to tak jako tam on však hrál s tou půl. Já jsem to několikrát říkal, ať prostě jako si chodí na ten střed a on prostě je zvyklý jim celý z toho levýho půl. On má hodně silný jako ten úvěr do paty. Já vím, že tam je prodě, ale srdečko. Ale tady je potom to kopal z těch 4 metrů, jak ten kámo, do ze 3 to kopal. Jako to Ačko jak hrál? Jak hrál? Nebo chytí to Ačko? Ne, představil mapé. To on na to Ačko jako kopal, to měl hrát ty pěkně. To bylo, ale balon potom, jak to kopal tam zadal. To přidával ze zadu. No, tak tam ten druhý se to prostě úplně jsme neprodal. První 9-7 moc si krásně utočí. A ty poslední A z toho dvakrát, ale si nahrával. ale to bylo jak tam, to bylo nahrát. Na všechny 3 útoky měli nahrát jako dobře. Já? Jo! Evono! Hezky! Nádhera! Moje voda mama čumí, jak to dvojka umí! Ej, to nás zavedeme, jo! Se na to stavěný!
No, ale se namiruje, co vybíral? Pytlák, to. Za tebou měla. Tak pojď, ale nemůžu prostě. Mě ticho, tady jsou ušilné. Jsem dal všichni mikrofon, čo tady klábosí. Co chceš slyšet, Karle? Povídej, co jsi dělal včera večer? Dívá se mamina, že řeknu té milence. Na nemá přístup naštěstí k tomu. Jo, jsi zakázal, že jo? To za 99, ne, to nemáme. Marko fakt byl. Jo, to nemusí být rána. To má oči. Jo. To je bráška. Který a šprchy, no já jsem jezdil po Hankovi trči, no, když jsem přijel, vole, tak jsem bylo 12. Tak jsme se domluvili s nima. Je no. Ano. Morava je blízko. Pískat, že ještě blíž. 10. Z toho, že tam bylo 6 lidí. První jde Kuba, pak jde Mažmi? Myslím, že jo, podle boje. Myslím si, že jo. Já bych šel. Já bych šel normálně teď. Vyhrál. U tenisu vole viděl. Jdem, jo, teďka pojďte. Můžeš třeba by odmohl. Dobrý, ale říkám, to je tebe, že by se podívat. Že OK, Jdem, jo. Krásně, Mateš. Dobře s to odtou. Máš ten smát? Je to jako dobrý, Vouka. Pojď, Maťáš. jo! Tohle si to piješ, že tiskujete aspoň. Na konču sezónu. Bacha, vole! Příští rok už tady budu sedět s váma na hlavě. Přerušte hru na potlesk, jede Emil, vole. No, nazar!
Ale čatuje klasa, když je všichni jásoj. Má skok. Má skok. Za co máš svářecí brejle, Gero? Teď mám oči zaperovaný, jo? Zapomeňte na to. A dobrý je už. No, tak ale nemůžeš jako hrát, tam je nejvíce, musí posadit do mě. Já jsem si zapomněl, protože takový studený větr. Juro, dáš si pivo? Jo, kolik jsi měl 20? Takhle víš, jestli to vzali. Karle, ahoj. Tak to byl špek, ale. Dobrý, ale Nevá, zapomeň na to. Pojďme, soustředíme na ní. mě by obálka nevadila, ale kdyby tam nebyl. Možná, že v září budu navozit špejné Janošov, já už se těším na ty Janošov. Teď mě bude volat, objednám nějaký jídlo dobrý a jdeš na Janošov? To je jasný. Náhodou vím, pomůžem obsluhovat a můžu točit. Určitě, to nemají na cenu. No, že to chcou taky. Ano, Jirko, to pojedeš trocha. No jak nevím, kurva, kdybych kurva já nemohl hrát, tak tam kurva. To poslední teďka smrzenka slyšela. Jsi se kurva. Jsi prostě, že se tváří jako inteligent. No to vypadá, že Karla dostaneme za chvíli stále k tomu stavu další. Jenom aby měl klid. Tam pojedem do parku, tam jedeme si odpočít. Oni chcou prý udělat, že se nasadí smočeři. Tak je třeba zranováno. Nebude tolik zápasů. A nebude, tak se včera mluvili, že tam byla, to budou čili nebude se nebude hrát. Kuba se tady včera bránil, že nechce. My jsme čeká 3 roky na ten šel základ, tak se nemáme tady jak to k tomu koště Schubert, no, ale tam se dělají na to se dělají a dělají na to se kotěvnička se kojí, tak na to se tak naproti divadlo otevřený a mají tam poradka, to je výborná, to je pocíná. No jako prstička, no. Tak však jo. A tak jsem říkala, že žena jela za 2 týdny a já po 1. července a 13. července tak si nám přišel říkat, tak můžu chodit na ryby. Ještě ne, pak jsem tam byl po druhý, tak můžu na ryby. Počkejte, já si to vybudu, co tam bylo, Juro? To nemůžete, mě s manželkám až tak zářička. A i když jsou starý vůbec, tak
No a Jirko, jak si včera odcházel z Piskáče, tak tady jdete polinovat, jak říkal, tady dělal dříve právníka, já mám jeho jméno napsaný. A on když jsem mu řekl o ty tresty, jak to odvádí vodu v Piskáče, tak je to nějak a jde kandidovat do obecního bude na 3. místě za SPDčka, tak já jsem tam rybáře, tak tě budeme volit, abys tam byl, rozumíš, a něco tady udělal. No tak ale... Já nás nebudu dělat. Musíme ještě přemýšlet, ještě víc, takové fialové nebo takový. Všichni čumí, jako Ivo čumí. Jsou dementi, vole, takovýhle debily. Já jsem musel toto, vole. Tak já říkám Martinovi, máte jde dobré. Potkal jsem Tak uděláme tady. Červený dresy máme. Kurva si probudil. Ani strpýho, že já jsem se taky... Jako, nevidím,